Počkej, myslíš, že se to tam vejde? Aha, ale vejde. To je krása. Nastoupí! Je to otrokář prostě, proč nepracuješ? Přesně. Jo? Jo, a co ty se tady flákáš? Normálně. Ne, proč nepracuješ? Maruško? Promiň, že tě ruším rozcvičky. Já jsem za bukem. Všechny díly za bukem, že jsi fakt skvělá. Já jsem z toho byl úplně vydaný. A co by mě zajímalo? Zajímalo by mě, jak se z té práce vlastně dostat. Jestli to není moc osobní. Tohle já ti můžu říct, ukažu. Vlastně tady v tom okamžiku, jak on začne tu kazetu do toho otvoru, prostě tak oni zmáčkne play a oni přijdou prostě a vznáší se a je krása prostě, i ten režisér, i ta pornoherečka. Jsme pornokrása teďka. Jasně, a on to čaruje a pak mu plynule přejdete zpátky sem do té zkoušky, jo. Proč mě sníváš, náměstí neslyš? Však budu brát, jako boží dár. Vždyť nádherná porna, zemřeš. Pojď se mnou, malička. Protože to nás semklo a jenom my jsme na celou píseň přešli, ještě je to docela daleko teda, jenom byste na tu píseň prostě přešli sem dopředu. To bylo celý. To je dobrý, že se tam opakuje jenom podle původní choreografie.